1. dubna 2016 je důležité datum pro společnost Kverneland Group Czech. Přesně 20 let uplynulo od založení společnosti, která začala dovážet zemědělské závěsné stroje norské společnosti Kverneland do České republiky. Evropsky významný veletrh zemědělské techniky v Brně TechAgro byl tou pravou příležitostí oslavit tyto kulatiny. Dobrý večer, vážené dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás všechny srdečně přivítal na tomto setkání u příležitosti 20. výročí založení naší společnosti Kverneland Group Czech. Zástupci společnosti přivítali ve své expozici během 5denního veletrhu mnoho hostů a zákazníků a také oslovili nové. Pozvání na slavnostní večer u příležitosti 20. výročí firmy přijali desítky z nich a nechyběl ani prezident společnosti Kverneland Dai Watanabe a její viceprezident Ariel Gjerde. Most important factor to success in the Czech is actually the Kverneland Czech Group. Velmi důležitým faktorem úspěchu české společnosti na trhu je znalost potřeb místních farmářů a zemědělců. Její zástupci dokážou velmi přesně navrhnout stroje k jejich spokojenosti. Víme, že produkujeme velmi kvalitní stroje pro moderní zemědělství a zároveň si uvědomujeme, že potřebujeme velmi silný regionální tým lidí, který je dokáže dobře prezentovat. Pluhy značky Kverneland si čeští zákazníci velmi oblíbili díky kvalitě a ekonomice provozu. Dlouhodobě je až polovina dovážených pluhů do České republiky právě z produkce tohoto norského výrobce.